Luboši, z Olomoucí doma výhra 3-0, jak ty jsi viděl ten zápas dneska? Tak myslím si, že první třetinu jsme nehráli moc dobře. Bylo asi znát, že jsme ještě včera hráli zápas v Boleslavi a není nás moc, takže se to hraje na pár lidí a myslím si, že to bylo na první třetině znát. A ve druhé třetině, jak jsme dali ten první gól, pak zápětí druhý, tak si myslím, že nás to docela uklidnilo. Fredlík to dneska výborně a ve třetí třetině už jsme si to, si myslím, pohlídali a vyhráli jsme 3-0. Ty jsi zmiňoval první a druhý gól, přišli rychle po sobě. Ty jsi byl u obou těch situací na ledě, jak ty jsi to viděl, zvlášť ten tvůj gól na 2-0? Tak vlastně ten první gól bylo, že už jsme tam byli docela dlouho, ale tam to nějak bych vrátil do útočního pásma. Zbavil jsem se tam hráče a nahrál na modrou a po dlouhé době jsme dali takovýhle gól od Modrice, což jsme rádi a na tréninku to hodně cvičíme a zatím nám to takhle nepadá, takže to jsme rádi. A druhý gól byl vlastně po buli, hned se to odrazilo mezi kruhy a tam jsem dorážel. Zmiňoval jsi druhý zápas ve dvou dnech, že to bylo hodně náročné, navíc v Mladém Boleslavi jste prohráli. Jak se vlastně připravit na takovýhle duel, který jde rychle po sobě, ani 24 hodin tam není a říkal si i ty mezery v sestavě? Jo, tak já si myslím, že je důležitý na to nějak nemyslet, když nás trénoval nebo v budících trénoval Marián Ilínek, tak vždycky říkal, že do půlnoci slavíme a od půlnoci pak už myslíme na nový zápas, tak to si myslím, že sice jsme neslavili, ale samozřejmě člověk o tom po zápase přemýšlí, ale další den je zase nový zápas a začíná se od začátku, takže myslím si, že tolik v hlavě nemáme. Spíš to máme v hlavě pak ve venkovních zápasech, když dostaneme hned první gól, což nás trošku psychicky zlomí a nemáme teď momentálně takovou sílu psychickou, že bychom to obrátili, ale samozřejmě v pátek máme další zápas a tam snad ne, že chceme otáčet zápas, ale snad dáme první gól nebo prostě ten zápas otečíme a zlomíme to a aby jsme taky zvenku převážili nějaký body. Budeme tomu věřit a držet palce, díky moc. Díky.